Když máte závody, tak já vždycky vím, jak jsou ty třeba ty trenéři a jedou na tom kole vedle a řvou na tebe. Jo, okay, to je správně, no. Štěkaj. Jo, jakože na olympiádě to nemohlo být, že vlastně tam nikdo nesměl jet na kole. A vnímáš, jo, to trenér? No, docela jo, jakože můj děda má takový hodně pronikavý hlas, tak jako znám z těch tréninků, tak toho slyším, no. Jako přísný děda, nebo? Děda je taková ta kategorie jako přísný trenér, jak je starší, tak je to prostě taková ta, ty starý jako doby a tréninky, tak prostě tam se muselo jako makat. A taťka naopak je takovej, hele, když chce ten člověk, tak mu rád pomůže, ale když nechce, tak čau, no. Jasně. Počká, co ti tam reálně jakoby na tebe křičí, protože asi žádnou radu ti nedá. No, ne, vůbec, to už mi nedá, ale spíš takový nějaký pozitivní věci. Padluj, padluj. No, spíš jako... Vypadáš dobře, Martine. No, no, to je takový jako prostě výborně a já nevím, abych měl jako delší záběr třeba. My vlastně zasadíme to padlo, tak záda má mít nahoru, protože záda má silný, tak takovýhle jako detailní věci, ale jako doufám, že už jsem natrénovaný tolik, že tak nějak už vím, co mám dělat, tak fakt to jsou spíš takové jako povzbudivé věci, no. Takže pádluj, no, to je... Tak pádluj ne, to asi nevím. Ty. To se v hokeji vždycky, já když šel na buly, tak trenér, Kory, vyhraj tu buly, no. Prosím. Děkuju, no. Dejte gola. Jsi dobrý. Já ještě jsi mi to řekl, já jsem to řekl. Já to bych nevěřil. Nebylo toho střídání. No, no.